Ahoj, já jsem Honza Černý a dneska vám povím jenom takový krátký lightning talk o Nitro, což je javascriptový framework, který je napsaný Danem, který si řekl, že úplně nahradíme jQuery, protože jQuery nemáme rádi moc v dnešní době, a udělal krásnou knihovnu Nitro, která se původně jmenovala Nitro.js, dneska už se jmenuje Nitro, ale to je historie, takže to nemá se to zmiňovat. A řeší od IE9 Wage a normálně jako brousery krásně. Tak normální brousery řeší zpracování Ajaxových webů. To jeho k tomu vedlo to, že prostě dneska se slaví hromada webů nad netem, to má v sobě implementovaný nádherně udělanou věc, jako má na snippetě, a problém je, jako, že spousta lidí to nepoužívá nebo to používá špatně. Co já vám dneska chci říct je, že vlastně tohle je druhé pokračování nějaký takového krátkého představení této knihovny a budu pokračovat další a další. Pomoc tomu si ukážeme, jak pomocí takového PHPčkového rozšíření, který si nainstalujete klasicky přes Compose, Require, Nitro, Lomeno, Neterminus, Bridge do své aplikace a pomocí snadného zápisu, a nevím, jestli to bude vidět, asi jo, takže nebudete extendovat klasický presenter, ale budete extendovat Nitro Bridge, Nitro.io presenter, který vlastně je to samé jako co Nete presenter, akorát to tam používá nějakou traitu. A je tam napsaný kus kódu, který jsem ukazoval v tom prvním díle, který se stará o invalidaci těch snippetů. Pokud tam tohle to dáte, tak automaticky, když tam máte snippet, který se jmenuje content, tak všechno bude fungovat, nemusíte nic dělat navíc. Ale většinou jako chcete aktualizovat i něco jiného, třeba title nebo navigaci, nebo třeba hlavičku nebo patičku, nebo já nevím, jak máte pojmenovaný snippety, tak je tam na to nějaká taková metoda set default snippets, kam nastavíte pole těch hlavních snippetů, který se mají invalidovat. Teď si uvědomuji, jak všem kontroluju to nahrávání, že sobě jsem to nedal, takže to ještě musím udělat, až tam potom přijdu k ukázce. Pak, co vám tady ještě ukážu, je devová verze Tracy, která už má nativně podporu pro Ajaxové volání, takže to si tam jenom tak jako prolítneme. A ukážu, kam máte jít potom na nějaké vzdělávání dál. Protože snippety dneska nejsou jenom jako snippety, ale jsou to i dynamické snippety, to znamená, pokud máme nějakou třeba stránku s výpisem databáze, tak každý ten řádek může být vlastně jako takový kus snippetu, se kterým se dá nějakým způsobem pracovat, a to bude náplň přednášky další. A já vám teď jenom ukážu krátce deníčko. De facto je to stránka, se kterou jsme skončili v minulý ukázce. Já když teďka tady kliknu na kontakt, tak se mi tady navíc změní titulek a zároveň tady vidím i Ajaxové volání té Tracy, která má krásně takovýhle věci. To Ajaxový volání tady přímo Nete, nebo to je v tom Nitru? Tohle to je přímo v Nete, ale jako devová verze, je to tam asi 3 dny, jak říkám. Okay. A jediný vlastně, jak ten kód zdrojově vypadá, tak to, co jsem ukazoval, že mám tady zadefinovaný ty defaultní snippety, které se mají po každý invalidovat, pokud neřeknu, že se mají invalidovat jiné. A jako snippet mám obalený title, jako snippet mám obalený content, a pak v šabloně mám definovaný nějaký title a nějaký content. To je celý. A ten base presenter, ten jsme vlastně viděli. Kam vás odkážu, než já se zase nastuduju nějaké věci do příště, tak je tato stránka, kde jsou nějaké ukázky od Davida, teda od Dana, jak potom pracovat s těma dynamickýma snippetama. A to všechno se dozvíte zase příště v rovině.